pičo! Zakazoval mi moji vlastní sestru, ty buzerante chcíplej! Já jsem ti ho nezačal. Pičo, zakázal si mi! Ty chcípa! Message, hej. Jo? Můžeš dávat pokutu, to točí. Jedem. Kokot. Krátkou zbraní. Čauko. Vystup si, vystup. Ne, nestřílej, já tě srazím, Vystup. Jako mám takový pocit, že mi se dovala hlina najednou od Lidla. Prepáš, nerozuměl jsem tě, bralo si něčo? Ne. Jejte, nebudeme tyhle dělat pičoviny. Ty kráv. Ty jak se postavil na zadní jej? Jo, budeš? Chceš mi dělat nervy? Říkám, vypadni. Nejdu nikam. Vypadni. Ty mě nebudeš vyhazovat od nikud. No, hey, budu. Můžete se uklidnit opat váhej. Pičo, ty chcípáku skurvenej, vole. No, vypadni. Jsi taková mrtka, vole. Pičo, zakazoval mi moji vlastní sestru, ty buzerante chcíplej. Já jsem ti ho nezačal. Pičo, zakázal si mi, ty chcípáku. A ještě si mě povodal, ty mrtko. Nikdy, že...